O fake news se v dnešní době mluví neustále. Svůj biznis jsem založil na tom, že oslovuji lidi patřící k politickým extremistům. Zdaleka to ale neznamená. Publikovat může každý. Chce to titulek plus fotografii a k tomu příběh. Že falešné zprávy tu dříve nebyly. Vadilo novinám Sun, že to, co tisknou, nemusí být nezbytně pravda. Sun to podával jako hru. V 19. století to bylo podobné jako dnešní snaha, aby čtenáři klikali na odkazy. Fake news, pravda o falešných zprávách. Ve středu ve 20 hodin na CS History.